OK, ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Máme tu další video z naší hry Tank Simulator X, která je v Robloxu. No a jak vidíte, podle statu, tak jsem trochu farmil od posledního dílu. Vyupgradoval jsem i náš tank na max. Máme už opravdu velký damage a už docela jednoduše sundáváme i tohle pokročilejšího bose. Peněz máme taky dost. Trvalo mi to celou noc, trvalo mi to několik hodin to nafarmit. Ale podívejte se, jak rychle sundáváme bose. Prostě na dvě rány a je tu hej. Úplně pohoda. A to už vypadá hodně dobře. A docela i rychle přibývají, jasně. Jdeme ho trošku vyupgradit. Máme 200 trilionů, tak ho tu můžeme trošku vybavit ten tank. Možná, že ho dáme i na max. To víte, že dáme. Otevřeme si tady novou lokaci. Zajímá tady to. OK, come on, chápu. Hezky, pěkně. Evolvneme si tank. Hezky, pěkně, dobrý tančík. Tak, tady si vyzvedneme tenhle quest. Open Snow Egg, to už jsem udělal víckrát, ale tak uděláme to znova. Není problém. Další Tesla, chápu. Vybereme quest. Make another golden pet. A to se mi docela líbí, protože já chci zkusit tu Teslu do goldu dát. No a tady tu Teslu máme. Narveme ji tam co nejvíckrát, neděláme to problém. Bude nás to stát sice 30 těch, ale máme 100% úspěšnost. No, máme golden. Golden. Teslu. A to má kolik? To je ona? Není. Tohle je ona. 822 je na světě a má 55 damage, tak to je hodně dobrý. OK, takže my si vylepšíme trochu našeho tanka. No a jak vidíte, tak sice jsme ho vylepšili, ale vypadá to na další část farmení, protože tady to vypadá, že budeme teda farmit raketu peněz, ale bude nám to trvat déle. Podívejte se, kolik to má u životů. Ale mám pocit, že se to asi vyplatí. Mám 1,6 trilionu, tak uvidíme, kolik budeme mít, až to doníčíme. No, já se vám za chvíli ozvu, až mi něco málo pofarmeno. OK, tak máme trochu pofarmeno, máme nějakých 83 trilionů. Myslím, že to nám hodí 83, nehodí. Tak si to rychle doděláme. A máme jich dokonce víc, máme dokonce 86 trilionů. Zkusíme tady jít na epického tanka, který nám zdrhnul. No a doděláme ho a pak se zkusíme podívat na vylepšení našeho tanku. Přidáme, zkratíme si reload, přidáme si kritikály a rychlost. To je všechno, na co máme. No a já čekám ještě na to, jestli nám to otevře dungeon do 36 vteřin. Uvidíme, co to obnáší, co to vůbec je. V životě jsem v tom dungeonu nebyl. Ale za chvilku by to už mělo být. Máme to tady. OK, start. Jo, to je tohle. OK, už vím, co to je. Tak, první máme hotový. Wavka 3 hotová, chápu. Wavka 5 hotová. Wavka 6 hotová. Wavka 7 hotová. 9. wavka hotová. 10. wavka hotová. 11. vývka hotová, jdu si rychle pozbírat peníze, protože už to nevypadá, že bych dlouho vydržel. Ještě stále žijeme, 12. vývka hotová. 13. vývka hotová, a to už je asi všechno, bych řekl, protože víc jich asi nezvládnem. A už jsem zemřel, oka. 12 vývek, tyjo, dostali jsme toho docela dost. No ale na finance se nám to absolutně nevyplatilo, ale to je celkem jedno. Doupgradíme tank, jak můžeme. No a já si myslím, že je na čase jít farmit a jak jsem říkal, uvidíme, jak pofarmíme. No já mám něco málo vyděláno. Ještě samozřejmě je to pořád stále málo, ale pozbíráme peníze, doupgradíme ten tank, co nejvíc nám půjde teď, momentálně v tuhle chvíli. A potom bych si myslel, že už bychom to mohli ukončit.
Jdeme si vyupgradit ještě damage. A to je všechno, co se nám povedlo. Tak jo, to bude všechno pro tu epizodu. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud ne, tak na to nekoukejte a najděte si jiný host youtubera, co tady to natáčí, je jich spousta. I českých, i zahraničních. No a uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, ahoj.